Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování z poslední epizody tady z kočovnické společnosti a mapy Hilo Slovenia. Je tady se mnou i kolega Jarin. Jest. No a... Už jsi taky zblblej. Dobrý. Takže nás čeká dneska poslední věc a to je udělat balíky sena, trávy a potom koupit ty ovce. My už jsme samozřejmě pořídili tady na vodu, pořídili jsme majitelům novou studnu, aby měli kde tu vodu vůbec nabírat. No a taky nějaký nakladače na balíky. Budou to kulatý balíky, takže to bude v pohodě. Každopádně tady jsme přišli na to, kde nabíral vodu. Nejde to nikde, ani ze studny, ani z jezera, ani z řeky. Možná tu někde nějaká voda bude, těžko říct. Tam je jenom shop. Takže my jedeme na pole. Já jedu na pole, kolega vypadá, že nejede na pole. Ten to fláká. Já to flákám. Tam jedem, k louku, když říkal, že? No, na louku. Pamatuj si, kde máme louku? Však tady je jedna louka, druhá louka a... No, dobře. Jo, už vím, tam se odbočuje, jak se jde po té hlavě. Ano. Jo, já jsem tam prvně zapomněl odbočit, už si to pamatuju. Já už to teda vezmu, kde mi to pustí. Jo, vidíte to náš pozemek, tak nás to tady nenechá sekat, jo. Nevadí. Tak, já to tady teda vezmu do kolečka, do kola. Uděláme první takový kolco a pak už pojedeme po tom posečeným. Ty než dojedeš, tak už budu moc jít do protivky normálně. To už počkej na mě a pojedeme opačně. Nebo vem to ještě jednou. Takhle a... Počkej, kde začíná už tady. No, ono to totiž na začátku nebralo, já si myslím, že to vezme celý. Nevadí, samozřejmě jak nakrmit slepice, na to jsme nepřišli. Bohužel. Jarin přišel akorát na to, jak mi otočit sekačku, ale jak nakrmit slepice, to ne. Takže hold slepice už si budou krmit kyblem, je mi to jedno. My jsme svoje splnili. A přemýšlím, budeme to vůbec nějakým způsobem řádkovat. Myslím, že to půjde zřádkovat. Dva v jeden. Půjde. Bude jo, dobrá, takže to budeš mít na starosti ty. Řádkování, opět, protože ti to minule šlo. A pro velký úspěch s tom klidně můžeš zopakovat. A já budu balíkovat. Tak, počkáme, až Jarinek dojede. Vidím, že ti to tady místa má vynechávalo. Tak ono to píše, patří ti to, nepatří ti to, patří ti to, nepatří ti to. Já tady zkusím zjistit, kde je okraj nějaký, kde nám to patří a nepatří. A tady jsem vyznačil hranici pozemku našim majitelům. Kde seš? No tak nemám rád ty boční sekačky. A proč? Veď je to fajné. Tady ještě vyladím ten začátek a jak dojedeš, tak už to vezmeme opačně. Ať si tu trávu zbytečně nerozjíždíme, že ano? Tak a já na to můžu vletět. No, mě normálně ten traktor tady zastavil. Jak to? Je to slabý. Ale. Prosím tě, nevykládej, že máš slabý stroj. Sám si ho vybíral. Takže, zase jenom vymluví. To by ti šlo, přesně.
Vidíš, mi to taky nejde, já nevymlouvám se. No teď už se mi jede líp, jak jedu prostě traktorem vedle toho posyče. Myslíš, že tě brzdila ta tráva, jo? Ne, ale jakože jak jsem říkal, že nemám rád ty sekačky boční. Jo. Teď už když se to jedu krásně traktorem vedle. A teď už se to líp odhaduje, že jo? Až mi to tady posečem, zřádkujem, nabalikujem, odvezem balíky vlastně na statek a nakrým, koupíme ovce. To je náplň dnešní epizody, poslední tady z téhle mapy, samozřejmě ne série, která bude pokračovat na jiné mapě, kterou zatím ještě říkám, uvidíme kterou mapu, já jsem dal nějaký návrhy, vy jste něco psali, třeba ještě do té doby nějaká mapa pěkná vyjde, necháme se překvapit. A samozřejmě pište dál nějaký návrhy, jaký by měl být cíl v téhle sérii, nebo v té nové. Tady jsme měli jasno, zajistit krmení slipkám a ovcím. Vy ten traktor je neplynul na furt stejnou rychlostí. Ne, tak do kopce vždycky dostane trošičku. Ne, tak on se prostě kolikrát aj na rovince zasekne zpomalí kurňa na 6. To nevím. Ale tím jak furt přeřazuje, tak je možné, že to dělá nějakou neplechu. Slunečnice se vlňuje jako koberec ve větru. Tak furt taky řadí jak debil. Když je na trojku to neujede, ale furt tam rve trojku, čtverku, pak musí dávat na rozjezd dvojku. Konečně to jede. Dostal rozum, že na trojku to prostě nepůjde. Hebel jako prase. Ale my to tady máme vlastně oplocený, že tady žádný prosím? Zvířátka jsou. Že tady to máme oplocený, tady zvířátka nejsou v té trávě. Proč? Ne tak, jakože kvůli zvířátkům bychom měli spíš sít od prostředka směrem ke kraji. Ať mají kam zdrhnout. Oni zdrhnou do protivky už přesto posečený. Já bych byl v klidu. Srnčátka na posečení, víš? No, ta maximálně je kobylku tady, ale dobrý. Jde to rychle, jde to celkem rychle, ve dvou to jde. Akorát do toho kopce, no, to je trošičku prekérka, ale co se dá dělat. Ale to nejprudší bude za chvilku za náma. A bude to líp a líp. A pojeď. Tam trojku, teďka zjistí, že to nevjede. Hele, už to valí na trojku celou dobu. Už to asi není tak prudký. Ne, jednička. Je tam. Tyba, tak tady se vynechal jako blázen. Blbý ten traktorista. To je 1, 3, 2, 1, 3. No a je to takový začáteční. Co tam do tebe řadí? Jarine, tak se nám tady přiznej, na co všechno máš řidičák?
Vodičák mám na... To je vše. No, pěkný seznam. Takže ať vyjou všichni, aký si vodič. Všichni vyjou, že jsem nevodič. Ha. Třeba to někteří nevěděli do teďka. Můžeš být ještě polovodič. Jeď ty, hajtro. Ty vole, už tam cpe čtverku, co to je teda? Toto. Trošku menší kopec a už by tam nejradši hodil nejvyšší stupeň. A z kopce bych musel brzdit, jo, aby stíhal. Bacha, covu. Ježišmarja. Ty to děláš takhle, jo, fikaně až. Nezastavuje, máme zpoždění. Daleko do Volině, kolego. Stačí přibrzdit a stane, už to se chcípne. To nebrzdí, tu dělá dotočku. Že bych to udělal tady taky tu otočku, fikaně. Myslím, že jsem si tím pomohl teďka. Ale možná jo, čiče. Ne, nepomohl. Co to mě drcnul, nebo taky zastavil jsi? No právě, spíš jsem zastavil, ale až se možná drcnul. To je rychlost. Tady to ty máš víc kilovat, nebo co? Ne, ale asi menší ten kopeček jsem tam měl, nebo něco, že to tady nezprostím. To je divný, ale tak jako je fakt, že trošku sklonu stačí a už... A už to letí úplně jinak. Ale že by se tomu chtělo. A to ještě tu sekačku vypínám, aby to nebralo tolik výkonu a nepomáhá. Je, Jari, neposlyš to za mě. Je, posiš to za mě. Já to chci srovnat, víš? Neposlyšel jsem tohle všechno. Tak teď mě úplně nastavil. Neplecha. Mdlo mi na tebe. Jaký kouzlo? To je z toho nějakého toho Harryho Pottera, že? Přesně. No, přitom jsem to neviděl. Ale znám to. Teďka brzdíš ty mě. Pak bylo ještě nějaký kouzlo, ale to bylo rectum sperma. No, to neznám. Ty vole, Jaride. Vždyť jsem do tebe ani nedrcil, dá se říct. Jasně, sprav to po mně. Já už to znám. Tak co máš dělat, no? Jenom ještě šťoucháš. To jsi využil to kouzlo, že? Jo. No, mi to je jasný. Já tady po sobě opravím.
tak. Bylo moc na široko, no, tak jsem to vzal. Dobrý. Jo, holc, prostě slabé stroje. Ale je fakt, že ta hlouka je tak prudká, že tady ani silný stroje moc šanci nemají. Protože za to koupíte větší sekačku a má to problém stejný. Testoval jsem to tady ve srandy. A je úplně jedno, co tady máte za stroj. Prostě tahle louka, to je krpál, kde dostává záhul jakýkoliv stroj. Ty než sem dojedeš, tak to já budu, osprchovaný. No, tři šestkrát podřadí a... No a my už budeme hotovo. Takže Jarin vezme řádkovačku, já rovnou pak vezmu balikovačku. A povrneme se na tvorbu baliku. Baliky necháme vedle tamtoho seníku. Oni už tam nějaký baliky měli naskládané, jak jste viděli. Tak to jenom k tomu přidáme. A pak bude muset nakoupit ty ovce a nakrmit to. Což by problém měl být. I když problém to bude, protože máme plnou vlečku ještě široku, že? Co? Že? Říkám, a co je tam za problém s plnou vlečkou široké? Budeme potřebovat pak seno něčím převíst. Když si půjdeme třeba do silážně. Do silážně. A uděláme z toho siláž, OK. To je nápad. A kolotoč kupíme k tomu. No, dívejte se, my to tady dosečem. Nebudeme se tady trápit. No a vrhneme si na další práce, jakož se teda to hřátkování a balení. Takže Jarin už má něco nařádkovaného, tak to zkusit. Máme tady toho New Holanda BR6090. Asi jo, blbě vidím. Jo, tady to je vidět. Takže na kulatý baliky. Snížíme, zapneme, nemáme přístup. Já tě slyším. Asi mám problém. Když by to chtěl asi závažit, či co? Napředek. Hihihi. Vypadá tak divně. Možná bych pro něj měl ještě sletět. Když tady něco natátkuje. Třeba se lakuje si Jarny hraje na vlak. Ty stroje jsou na to fakt nejsou dělány ještě na takový velký mod, no ono tak není nic velkýho. Ale... Ty vole. Nakonec to bude ještě prusel. Já to půjdu vyložit tam dolů a zajedu si. Cože? Říkám průser nebo průsek, co na tom záleží. Ne, jak zapnu tu balíkovačku, tak to vůbec nejde. To máš výkon? Tak já tady vyložím balek. Jo, a kdo bude sbírat ty balíky? To ti pak řeknu. A
Ale zas na jednu stranu tady, oni by se mohli dálet všechny na jednu stranu z kopce, že? Ano. Tak. To máme. Jakože by se, jo, výborně. Já zkusím zajet pro ten, pro to závaží. Který mám, ježimaria. Ty, prostě zůstává ten pohled tam, kde jsem se díval naposledy, takže jsem se díval dozadu. Dobrý. Uá, ty vole. Kachna. Já doufám, že ten balík bude pak sebrat, tady má. Zavažím, mám. Teď jsem odpojil. Odpojil a připojil závaží, pecka. A to jsme brali ještě, dá se říct, ten nejslabší. Balíkovač. Ne, to je, jak ho zapnu, tak to prostě... Takže tady bohužel budeme muset udělat obrovskou výjimku, protože tohle je asi nejslabší, nejslabější balikovačka, co máme. A budeme si muset na to půjčit něco lepšího. Ne, to je zbytečný. Spíš mě to zvedá, ten traktor má strašně nízký ten zápřák, možná i udělaný. Protože jsme tady měli problémy s těma válcema, že vlastně. A ještě s něčím. Že to zapojení má asi nízko, tím pádem cokoliv tam tipnete, tak je to špatenka. No, takže odstavíme nyní Zetora výjimečně. A uděláme výjimečně situaci, kde si půjčíme jiný traktor. Takže jak můžete poznat, náš starý, dobrý, známý Massey v akci. Já si myslím, že totiž ten, tady ta balikovačka těla pouze 45 HP a to by ten traktor měl zvládnout. Tady prostě je jiný problém, což je ta výška. Hej, balík stojí. Asi tam implementovaný ten mod na to, aby ty balíky neodjížděly ze svahu. Nebo tam je nějaký krtičák. Nebo kočičák, krtičák. To pak ještě pozbírám. Ne, fakt ten balík se normálně zastaví krásně na tom svahu a neodjde. Dobrý to je. Tak se vnám tady na tu hromádku, neštěstí. Aha, to nám nepatří. Takže to je ve finále jedno. Už jede. Se jede. Tak drž se do něho, že? No, zkoušel jsem to, jestli se rozjede. Tak si je pak vyzbíráš od toho plota. Ručně. Dobře. Máme nůž a ho ručně. No, ale... Co, on potočil od plota. Aha. Píkám je. Teda ale jako balíku tady bude asi dost. Já jsem tam pak
Nevím, jestli už jedeš ten řádek, já jsem tam třikrát na něho, tak nebo to dvakrát. Ten první? No první, druhý, no, tady na vrchu. Teďka jdu dodělat ty věci, co nám tady nevzalo, nebo jsme přeskočili. Tady to upravím. Až ten vršek a tady už začneme normálně pokračovat. Jaj, tady to bude ještě práce. Na dlouho. Kolego, ty jsi mi tady udělal za tři řádku jeden, mám pocit. No, však říkám, že jsem to tam jeden řádek dal na třikrát asi. Vyložíme. Ty, jak se nové propadlo textury. Zel půlka do země. No a teďka to a ten, co za tebou normálně jede. Jede, no. Říkám, on tak nějak zajímavě zapadl do textury, pak stále vyskočil a rozjel se. Balíky si prostě dělají, co chtějí. Já bych je vyloučil do konce roku. A ne, to tady musím vyzbírat. Teď to mě vrazí. Vrazí ti? Už snad tady ty, už to nebude takový divoký, už se bude normálně otáčet. Škoda, že to nemůžete vyložit i třeba 3400 velikostí balík, i když mohli by to vyzkoušet, jestli to není nějaká změna. Protože přece jenom, když krmíte, jak tam balík taky ztrácí, že jo, kapacitu, takže přece proč by nemohl mít balík 3450 třeba. Jo, to co je vyrobenýho. A musí to takhle plnit složitě, doplná. A Jary, jak to budeme zřádkovaný, tak už začne sbírat do našeho starého známého Ursusu. Sběrák na kulatý balíky, ne? Nepamatuju si. Ty vole. Vzpomeň si. Vím, že nemám přístup. Já stanem se osadet točím. Tak, tady to asi nevezmu na celý. Ale jo, ale jak jde pomalu, tak si schopný zadat i větší šířku. Jop. Schválně, Zetko? Ne, nevyložit to prostě. To je škoda, že to musí takhle napřesno. Stůj!
Jak jsi to jezdil tady, kdyby mě zajímalo? To mě tak. Ha, sám nevíš už? Nevím. Tak já to nějak nevím, vezmu. Takhle? Takový balík jede. Jo, tam ten balík zrovna stojí pěkně šikovně, nevadí. Sakra, čučím. Výborně. Stihl jsem to. Ano, pro rodinu. To byl Štefan Tekeli, ne? To jsou splašený balíky. Oni mají nemoc šílených balíků. Stůj. Hop. Já jsem nasměroval k tam na farmu. Paráda. No, tak to jsou teda řádky jak ze žurnálu. Já bych je bral na třikrát. Tak ono to háže ten, víš jak na ten řádek a prostě jak jsme to sekli křivo, tak se on jde více jak na široko. Nevymlouvej se, to může řádkovač, teda ten do to řádku je, ne řádkovač. Já si myslím, že to může ten majitel toho pola. Louky. Ten tady to je pravda. To živí, jaký je to loser. £95,000 litrů. 3500. Nevím, jestli tady je vlastně možnost zvětšit, změnit velikost balíků, změnit rychlost, zapnout automatické spuštění. Co to je automatické spuštění? Určitě to by hodil automaticky. No, to tady prozjistím. To automaticky vyhodí, že to nemusíš mačkat, ne? Fakt? To by bylo. To se na to měl přijít dřív. Jak ty to víš? Ježiš, já už jsem toho nabalíkoval ve farmě. A řidičák nemáš, vidíš? A co, farmě, to a máš, a máš řidičák na balíky? Na balíky, ano. Tak pak je ti odpuštěno. Ale strany musím zastavit, že jo? Buffer to nemá. Ne, buffer to nemá. Nevadí. No, já si myslím, že budeme pokračovat zase, až bude hotovo tohle balení, to už mezi tím bude i Jarin svážet. A my bychom se podívali na nákup oveček, jestli mi to teda půjde, protože slípky mi kupovat nešly minule. No a podíváme se potom na krmení. Tady krásně vidíte, že já než se dostihl zabalíkovat, tak Jarin už to máte mě prozbíraný. Mělo by mu to být na plnou vlečku, neměl už by se vracet, tak doufám. Nafta drahá. Já udělám tenhle poslední řádek, jestli mi kolega uhne. Jo, stane. Nepalí, když tam bylo, kde jsi byl. No, ten teďka vzniknul. Tak to už nám nevinde, nevadí. Já zkusím jestli teda vyplivnout nedodělaný balík, ale myslím si, že tady tam to neumí otevřít. Vybrat CTRL-I, zapnout list, CTRL-I to neumí. Vykopnout balík to neumí, nevadí, takže zbylo trochu ještě jeden balík v tom.
Já nevím, aby to mělo být, takže mírem na farmu. Stůj. Co je? Já odvezu tu balíkovačku a ty s tím tvojím traktorem vem ten poslední balík, já než bych vyjel ten kopeček. Ha. To je srap, co? Když bych to vyjel, tak už máme odehranou no vaši. To Jari, ne, to už neokecáš, prostě to všichni to viděli, slyšeli. No já jsem zvědavý, jak to bude s tím masem. Úplně easy peasy. Kolik teda tady chybí? Jedu. Jak se to dává do provozní polohy, Bčko, že? No, ale bacha, ono se to zaráží do země, takže... No, protože ty máš, víš proč? Protože to je ze to nízky. Ale i tak je to nějaký nízký furt. Balíkovačku na farmu odpust, jo? Můžeš. Takže my to máme vlastně tak hotovo, pozbíráno, máme vše, že? Jo. A jdeme to vyložit. No, a já tam mám takový speciální onibazmek na krmení. Jarinek by mohl zajet pro ovečky. A já zkusím zatím zajistit potravu, jako je tráva a voda. Seno pak doveze Jarin. A budeme mít splněno. Až na ty slepice, který má uzerní nasypaný na zemi, ať si zobou. Co hleda? Kdo bude poslouchat? Oni nebo oni? My. No. Že? Teď ta břízka je velice zapeklitá. Jaký jsem se jí teďka tak trošku... Ale tentokrát jsem do ní nevrazil. Tak, mělo by to přijít... ...podle majitelů někde zde. Vykládat, vyložit zde. Vyložit balíky, Zetko. Mhm. Takže ne. Takže zrušit. Jo, dobrý. Jsem tady malinko zašprtlej. Xko, Bčko, Zetko. Jak je zrušit? Hurá. No vlezl jsem tu jako, já, jako jo. Jako jo, ale jako ne. Fuh. Máme vyloženo. Necháme na Jarinkovi, co nakoupí. Už to máš nakoupený? Jsi úplně do všeho hr. Jsem, kde mám traktor? No nechám to v obchodě. Ježišmarja, dobrý. Nechám to dovez s dvěma ovečkama. Tak jo, tak mi dovez traktor. My počkáme na Jarina, až doveze ovcu. Kolik se jí tady vlastně vleze? Tři? A beran. Mám jedno berana, ať se nám tady může kotit. Jednoho berana, jo? A pojedeš dvakrát třeba. Čak po druhé, když tak pojedeš ty. Z toho svýho traktora s tím čili nějaké? Chceš toho svýho traktora s tím čili nějaké? Chcu. Dobře, Jarinku, zajď pro seno. A no já jdu. Tak už si ho vezmeš na ty balíky, víš? No, však jdu právě, ale ty si prosím tě zajď pro seno. Já tady složím. Teda Gčko, tady to odpočinu zde.
Tak pak ještě zajedem když tak pro nějaký oveny a teďka potřebuju genčko. Jsem na to dávat, já tady zvenku, že? Takhle. A proč super. Je to seno vlastně? Prosím? Proč je to seno? Pro ovce. Tak to jim tam nemusíš dávat ty balíky s tou trávou. Ono to žere to nebo to? No. Já si myslím, že to chce to i to. Tak bacha, tak zkusím napředat tu trávu. Já bych ti to vyzkoušel tady ty... Stojka. Stojka, já myslím, že za 10 bodů. No mé, kdybys viděl, jak jsem vyšplal pozdí teďka. Traktorem. Tady to na ty balíky. Já si to životě nepoužíval. Ježimara, to kope tady všechno. A měl bys to X-kem rozložit. A měl bys za dva balíky. Což se přesvědčíme, jestli je přítomen hliník. Počkej, jak to funguje? To nechápu. Jako napřed jeden, potom druhý, jo? Zkusíme tam padnout jeden balek. Asi závaží. Já to prdím, tyjo, tady. Ty zetory, to je na okrasu zatím. Na malý hospodářství. Nic to neunese, nic to neuveze, nic to neutáhne. Zkusíme pokus poslední a to závažím, pokud to nepůjde. Tak tam mrskneme seno, trávu budou mít do zásoby. Už je to jedno. Každopádně dva balíky novezu ani náhodou. Jop, tak teď už jsem to vzal naštěstí. A jdeme to zkusit frknout. Teďka mě zajímalo, jak se to z toho dostanu. Určitě by to mělo nějak vytlačit, že jo? Jo, takže zalo to trávu. Podíváme se na zvířata. Až se to uloží. Slepice, ty má už nasypaný bokem. Ovena. Hele, aha, tráva. Hele, zkus tam dovízaj to seno, jestli si to rozepíše na dvě položky. No a poslední věc ještě teda, co je potřeba, co jsme pořídili majitelům. Tady na vodu. Co je? Čumím za sebe na vlečku a přede mnou žebří. No jo.
vysypal. Tak naplníme vodu a voda teda vůbec nevím, kde se bude dávat. Doufám, že taky tam. Zdržujte, kolego, zastavíte si ve Volíně. Jo, to kam se to uveze? Než jak ten balík 3,5 tisíce litrů, ten tam zmizel. No, já jsem tam nasypal tak 6-7 teďka, myslím toho seno. No, tak to bude jako trávu. Prostě to jedno, jestli tam dáte seno, nebo možná to, co tam dáte první. 1,5 tisíce litrů tam máme. Majitelé může být spokojení, já tam zkusím dát... Počkej. Chtěli vůbec ovce vodu? Vlnu. A proč jsme řešili vodu? Já nevím. Oni to si jinde chtou, a tak tady mají asi nějaký. Jo, protože jsme to řešili přes ten mod, kde jsou zvířata, protože jsme nevěděli, jak to tady bude. A ovce... Seno, tráva... Aha, nic. Prase. Koně. Krávy, tak já myslím, že automaticky by měli brát vodu. Nebo všechny zvířata vždycky chtěli vodu, ať to bylo 19, všude chtěli vodu. To je jedno. Majou na vodu, můžou jim tam dát vodu. Je to tady jakýsi divný ten saláš. Já to odparkuju. A budem se rozloučit. Pojď k ovcám, Jarine. Koupíme ještě tady nějaký. Hej, mě nejde totiž kupovat zvířata, nevím proč. To mám koupit, tak jsem tu. Ovce? No ale proč mi nejdou kupovat ovce? Jo, počkej, aha. Co aha? No, už to nejde. Jo. Já na ně musím dvakrát kliknout. Takže musíš si ho první vybrat, pak si vybíráš kterou, jako počet, ne? Jo. Pak dáš koupit. Nakoupil jsi? Koupil. Dobrá, takže máme vlastně splněno. Já jsem ještě testoval, jak na ty zvířata už jsem na to přišel, proč mi to minule nešlo. Blbě jsem jenom klikal, takže tohle je vlastně, dá se říct, konec z téhle mapy Hills of Slovenia. Co? No, je to tady celý jako divný tady. Voda tu nejde, jídlo se spawnuje úplně mimo, voda by tu měla být taky. Ovce, ty vole, jsou pokutníky v zemi a slepicím nejde dát zrní. Hej, vodu mají tady. No, tak tady se asi ty toto, nepí toho, tam chodím chcát. Takže... Takže my se loučíme. Jinak říkám, klidně napište ještě nějakou tu mapu, co v další sérii. No a u dalšího pokračování teda z kočovnické společnosti se těším. Ahoj. Zdar.